odpoledne, dámy a pánové. Ten můj příspěvek se bude odlišovat dvojím. Jednak se nebudu zabývat Sovětským svazem a snahou po definici jeho historického vývoje, ale přesunu naši pozornost směrem do Československa a musím se krátce zamyslet nad povahou československého socialismu na přelomu 60. a 70. let. Neberte prosím ten můj příspěvek jako závěr nějakého uceleného výzkumu, ale spíše jako několik tezí, které jsem se rozhodl jaksi pracovně konceptualizovat pro pracovní verzi pro tuto konferenci a které podle mého soudu vyzývají k několika, alespoň pro mě jako historika, zajímavým otázkám. Vůbec to, k čemu mě, nebo to, co mě provokovalo k vynesení těchto několika poznámek na téhle pracovní konferenci, je tradiční pojetí československého socialismu a jaksi postavení normalizace v tomto pojetí, kdy jaksi tradičně normalizace bývá vnímáno jako období naprostého zlomu, které přichází po Golden Years of the 60s, po zlatých 60. letech a s vrcholem v pražském jaru roku 1968. Následné období potom bývá vnímáno jako období bezčasí, období úpadku, řekněme období všeobecné politické i společenské stagnace. Je zajímavé, že na výkladu normalizace toho, co přijde po pražském jaru, se v tomto ohledu překrývá jak, řekněme, liberálně demokratický, tak antikomunistický diskurs, tak diskurs, řekněme, reformní generace roku 1968. Nutno je na úvod říct, aby nedošlo k nedorozumění. Mým cílem není rehabilitovat éru normalizace, pouze si jako historik kladu otázku, nakolik je to tradiční vymezení, kterému já ostatně jsem ve svém dosavadním diskurzu podléhal, funkční. A nakolik nám nezamlžuje, řekněme, širší souvislosti daného historického procesu a nakolik nám jaksi nedovoluje klást si další otázky o povaze tehdejšího režimu. Tu hlavní otázku, vlastně, kterou si kladu, možná ten název toho mého příspěvku ideová východiska normalizace je příliš nadnesený, ta hlavní otázka, kterou si kladu, prakticky úzce souvisí s tou anotací, kterou máte k dispozici. A sice je to otázka, nakolik je československá normalizace jakožto zlom po pražském jaru 1968 postavena pouze na vypořádávání se s tím předchozím historickým procesem, tedy polednovým vývojem, jak se bude pravit v poučení z krizového vývoje ve straně společnosti, a nakolik je tento proces založen na nějakém, řekněme teď z neutrálního hlediska historika, pozitivním programu, na nějaké alternativní vůči tomu procesu předchozím. A nebo možná ještě jiná, nakolik je proces normalizace pokračováním, anebo můžeme v procesu normalizace najít, řekněme, jistou kontinuitu z předchozím období. To jsou otázky, které mě prakticky k vlastně sepsání těch několika poznámek provokovaly. K zodpovězení, nebo k pokusu o jejich zodpovězení, lépe řečeno, podle mého soudu nevystačíme se s analýzou samotné československé situace, ale musíme naši pozornost alespoň nebo do velké míry obrátit k vývoji v samotném Sovětském svazu. Kdy prakticky období Brežňovy éry je v tradičním pojetí vykládáno podobným způsobem jako období československé normalizace, kdy jaksi utopický entuziasmus Nikity Sergejeviče Chruščova, který má jaksi nějakou vnitřní dynamiku a spoustu chyb, je vystřídán konzervativním realismem Leonida Brežněva a následně érou, řekněme, ideologické, politické i hospodářské stagnace, takzvané zástoje. Nutno říct, že tenhle ten pohled prakticky je reprodukován, nebo je založen optikou Gorbačovy perestrojky a následně reprodukován především v ruské, ale do jisté míry mezinárodní historiografii. Nicméně editoři sborníků, kteří se pokoušejí o reinterpretaci Brežňovy éry, opět jaksi s cílem o nějaký neutrálnější přístup, nikoliv o rehabilitaci Brežňovy éry, Edwin Bacon a Mark Sandel v knize Brežněv Reconsidered
jaksi odstupují od téhle té gorbačovské optiky a snaží se nějakým niancovanějším způsobem nahlédnout Brežňovu éru a vlastně samotné ideové založení té Brežňovy éry. To, co je tady klíčové, je prakticky to, co Gorbačov bude nazývat základem pro stagnaci, ale co mi se snaží ukázat jako ambivalentní, vnitřně rozporný ideologický a vlastně i politický projekt, a tím je spojení rozvitý nebo rozvinutý socialismus, z kterého následně je odvozován termín reálný socialismus. V, řekněme, oficiálních dokumentech na nejvyšší úrovni se tohleto spojení poprvé objevuje 30. března roku 1971, tedy několik týdnů potom se přijato poučení z krizového vývoje v Československu v Brežněvově zprávě pro 24. sjezd KSS. V tom Brežněvově expoze nebo v tom Brežněvově referátu se hovoří v rámci rozbitého socialismu o skvětajícím státě a harmonické kombinaci ekonomického a vědecko-technického pokroku spolu s rozvíjením socialistické kultury a rozvíjením materiálních podmínek pracujícího lidu. Já se omlouvám za trošku kostrbatou interpretaci. Po hříchu jsem měl ten text Brežněva referátu k dispozici v angličtině. Mám tady dotek. A nikoli v češtině. Zároveň ruku v ruce s tím je hovořeno o tom, že rozvitý socialismus není pouze krátkým časovým úsekem mezi na přechodu od kapitalismu ke komunismu, ale že to je jaksi časový úsek, který bude mít dlouhodobějšího trvání a je třeba teprve rozvíjením socialismu připravit materiální a technologické podmínky k přechodu ke komunismu. Ostatně v té Brežňově éře i jak si v tomto ohledu můžeme do jisté míry spatřovat kontinuitu s tou érou Chruščovou, od toho utopického ideálu není úplně abstrahován. Ten je tady neustále imanentně přítomen, nicméně je jaksi souhlaseno s tím, že teprve teď budujeme tu cestu, která umožní přechod ke komunismu. Americká badatelka Sarah M. Terry nicméně ukázala, že to použití pojmu nebo spojení rozvinutý socialismus nezačíná pouze s Brežněvem, že to je teda poprvé, kdy se objevuje v těch oficiálních, řekněme, dokumentech nejvyššího ranku, ale že to je záležitost, která se objevuje v 60. letech, konkrétně směřuje do Československa do roku 1960, do diskuzí o československé ústavě a snaží se ukázat, že ten termín rozvitý socialismus prakticky má svůj vnitřní život v socialistických státech východního bloku v průběhu 60. let. Že má svoji vlastní ambivalenci a směřuje na jedné straně, řekněme, k tomu, co přinese Pražské jaro k nějakým reformním úvahám o socialismu, a na druhé straně potom vlastně směřuje i, což jak si jsou úvahy vůči nímž post-chruščovské vedení, ať už Antonína Novotného, teď, anebo Leonida Brežněva, prakticky jak si nechává na pokoji, má k tomu takový ambivalentní přístup, nezasahuje proti ním, byť jak si vybočuje z tradiční verze představ o socialistickém státě sovětského typu. Na druhou stranu, že ten vnitřní život rozbitého socialismu zároveň umožňuje projekty, které jsou do jisté míry ideologicky neutrální, někde mezi reformou a vejdou se jak do reformních úvah, tak do konzervativní představy o vlastně socialistickém státě a do konzervativní představy o rozvitém a reálném socialismu, který potom bude dominovat za té Brežňovy éry, především v 70. letech 20. století. Ten princip rozvitého socialismu, tak jak je, řekněme, interpretován Brežněvem, je postaven potom především, a to je to, co je rehabilitováno v Československu, na co naráží především poučení z krizového vývoje, to je princip vedoucí úlohy strany,
který byl v polednovém vývoji porušen, který má fungovat na principech demokratického centralismu, byť je to, řekněme, výklad krajně konzervativní toho demokratického centralismu, který má fungovat na, ten systém má fungovat na centrálním plánu, od toho nemá být odlíženo, a zároveň na mezinárodní hegemonii Sovětského svazu v rámci východního bloku. Zároveň je nicméně hovořeno o rozvoji vědy, techniky, kultury, hmotného zabezpečení a statků a o celkovém rozvoji socialistického člověka. Čteme-li raně normalizační dokumenty touto optikou a jaksi nečteme-li je pouze, nebo odhlédneme-li od té, řekněme, velké a velice přirozené reakce nebo od snahy po vypořádání se s érou, s krátkou érou Alexandra Dubčeka, ale i s pozdní érou Antonína Novotného, tak všechny tyto záležitosti, řekněme, rozvitého socialismu, které se objevují jak v Brežněvově referátu z března roku 1971, tak jisté parametry rozvitého socialismu, které se objevují již v 60. letech v těch raně normalizačních dokumentech, můžeme vidět. Dle mého soudu tak potom československá normalizace není pouhým, řekněme, odmítnutím předchozího. Není pouhou, řekněme, vypořádáním se zlomem, ale do jisté míry přebírá tenhle ten program. Když jsem hovořil o koncepcích, které jsou do jisté míry ideologicky neutrální, které se vejdou jak, řekněme, pod konzervativní pojetí, tak pod to reformní pojetí, řekl bych, že není zářnějšího příkladu než koncept vědecko-technické revoluce, která je prakticky oficiálním, je, řekněme, jak oficiálním projektem té éry Antonína Novotného, tak, řekněme, oficiálním projektem normalizační éry. Ostatně je to krásně vidět na personálně, na postavě Radovana Richty, který dělá kariéru za Novotného, který je autorem hesla Socialismus s lidskou tváří a vede filozofický ústav spojený se sociologickým ústavem na začátku normalizace. Představa vědecko-technické revoluce, kdy socialismus jaksi poskytuje podmínky k technologickému a vědeckému rozvoji, který zpětně bude posilovat socialismus a bude vytvářet podmínky cestě ke komunismu, a zároveň představa jakési technokratická vize společenská, kdy společnost bude jaksi řízena, řekněme, relativně ideologicky neutrálně schopnými experty, kteří budou respektovat hlavní premisy, ale kteří jinak budou výsostní odborníci. To je, řekl bych, jedna z výrazných kontinuit mezi 60. lety a tím normalizačním projektem, která jaksi bude analyzovali bychom historicky 70. léta, tak samozřejmě bude soupeřit s dalšími projekty, a že podíváme-li se do jaksi politického soupeření v 70. letech, tak uvidíme, že to je jeden z přístupů, který je velice často přebíjen přístupem, řekněme, konzervativně politickým a konzervativně ideologickým, který ani pro toto nemá pochopení. Když hovoříme o kontinuitě, řekněme, rozvitého socialismu, dle mého, když jsem hovořil o vědecko-technické revoluci, to není jenom záležitost, která by spojovala období Antonína Novotného a potom období husákovské normalizace, ale náznaky vědecko-technické revoluce, nebo vlastně vědecko-technická revoluce, dostává zelenou i fakční program KSČ v hlavním dokumentu reformního komunismu. Ostatně tenhle ten osten technokratismu tehdy cítí například Robert Kalivoda nebo Karel Kosí, kteří na ně velice ostře intuitivně reagují, že to je snaha o další, řekněme, státní manipulaci expertními skupinami. Další, řekněme, kontinuitu mezi érou Antonína Novotného a husákovskou normalizací potom dle mého soudu můžeme vidět v pozdní éře Antonína Novotného, ať už, řekněme, v jednotlivých projevech a ve snaze toho pozdního režimu nějakým způsobem reglementovat ideologické odchylky a dostat pod kontrolu odbojnou intelektuální a kulturní sféru, ale zároveň třeba i v oficiálních ideologických dokumentech,
Ostatně je to poučení z krizového vývoje, které hovoří o 13. sjezdu KSČ z roku 1966 jako o sjezdu, který relativně, který vytyčil relativně kvalitní cíle, nicméně potom, jak si to vedení Novotného nebylo schopno zvládat a plně realizovat, že jo? Dostalo se to do toho polednového marazmu vedoucího ke kontrarevoluci. Podíváme se na závěrečný projev Antonína Novotného ze 13. sjezdu roku 1966. V tom dokumentu se hovoří nejenom o vedoucí úloze strany, o demokratickém centralismu, ale zároveň o tom, že postupujeme uvážlivě a pevně vpřed. To je jaksi imanentně vlastní té myšlence rozbitého socialismu. To není záležitost, která by byla bez časa, ale je jaksi graduálně progresivní. Směřuje k nějakému cíli. To jaksi skutečně v tom pojetí není jaksi pojetí, že to je socialismus, který v této formě bude trvat na věk. Ten bude jaksi neustále rozvíjen a utopického ideálu není se odhlédnut. Postupujeme uvážlivě a pevně vpřed, ani na okamžik však nestrácíme ze zřetele, že naše socialistické zásady, na níž socialistická společnost se jedině může rozvíjet. Jsou to pevně stanovené principy vycházející z našeho učení marxismu-leninismu, jimiž se i ekonomika musí řídit. Proto je-li pro život strany i státu řídící zásadou demokratický centralismus, tak pro národní hospodářství je to státní plán, který obsahuje veškeré obory lidské činnosti. Těch styčných bodů bychom mohli v tomto ohledu spatřovat víc. Kdybych měl potom odpovědi na tu otázku, nebo to jsou, řekněme, body, v kterých bych spatřoval, nebo na jejich základě bych se snažil dokázat, že normalizace není vykročení úplně novým směrem, že to není záležitost, která tady vzniká jaksi z vnitřních pouze podmínek a v reakci na ten předchozí historický vývoj, ale že to je záležitost, která má výsostnou kontinuitu v daném vývoji, zároveň, že to je záležitost, která není tak úplně neprogramatická a patrně budeme mi posuzovat, nebo to je to, co mě jako historika nejvíce zajímá, budeme-li posuzovat potom éru 70. let, těžko dle mého soudu na tu éru nahlížet dále, řekněme, prizmatem vítězů a poražených, nebo prizmatem zrádců, kolaborantů a na druhé straně těch, kteří byli perzekováni nebo vylučováni, ale dle mého soudu jaksi přijetí těchto tezí nám otevírá prostor pro analýzu té normalizační éry z hlediska vlastně motivací těch, kteří nejsou vylučováni z té strany, ale těch, kteří zůstávají, těch, kteří do té strany vstupují, ať už jsou jejich, řekněme, motivace jakékoliv. Ať už je to jaksi přesvědčení a přijetí programu rozbitého socialismu, anebo naopak využití vlastního sociálního a profesního zestupu. Tolik tedy několik poznámek na tohleto téma, třeba další prostor pro další rozvití budeme mít diskuzi. Děkuji za pozornost.